Dobře, tak začneme trošku se zpožděním. Jenom minimální krátká rekapitulace toho minulého. Minule jsme hovořili, vstoupili jsme takovým úvodem do problematiky disciplíny, kterou se budeme zabývat, a viděli jsme, že tradičně se tato disciplína nazývá filozofická teologie. A hovořili jsme o dalších možných označeních, o dalších možných jménech této disciplíny. Uvedli jsme si asi 5 možných označení vedle teorice třeba a tak dále. Pak jsme hovořili o předmětu, takhle, o lokalizaci problému Boha. Jo? Protože ta filozofická teologie, takzvaná filozofická teologie, má jako hlavní předmět zájmu to, co se i filozoficky může nazvat tím termínem Bůh, jo? Čili problém Boha. A ten problém Boha může být, jak jsme viděli, lokalizován buď do oblasti čistě teoretické, nebo třeba i čistě praktické, anebo do té oblasti takzvaně poetické, to znamená třeba technologické oblasti. Jo? A všechny tři pozice mají své zastánce. Klasičtí myslitelé, počínaje Sokratem, mají za to, že ten problém Boha, existence Boha, spadá do té čistě teoretické oblasti. Kant zase říká, že spadá do té čistě praktické oblasti. Pak jsou myslitelé, kteří říkají, že ten problém Boha spadá do té poetické oblasti, že je to v podstatě problém Boha je kulturní produkt člověka, že je to určitá projekce například, že Feuerbach a tak dále. No a pak jsme ten hlavní problém, na který jsme poukázali minule, byl ten problém, který povstává v souvislosti s určováním předmětu a metody filozofické teologie. Každá věda má svůj oblast zájmu, svůj předmět a k tomuto předmětu také odpovídající metodu. Samozřejmě, jaký je předmět, taková je metoda. Tam musí být jasná proporce. A tady vzniká jeden velký problém, který spočívá v tom, že filozofická teologie v podstatě jedinou teoretickou disciplínou, která musí dokazovat existenci svého předmětu. Jestliže se filozofická teologie zabývá problémem existence Boha, a to, zda Bůh existuje, to není vůbec něco evidentního, tak ten předmět není bezprostředně dán. Čili filozofická teologie musí dokazovat předmět svého zájmu, musí dokazovat Boží existenci. A ten problém spočívá v tom, že jestliže není předchůdně dán předmět, tak není dána ani metoda. Proč? Protože metoda je závislá na předmětu. Čili jestliže filozofická teologie má dokázat a musí nejprve dokazovat existenci Boha, tak jakým způsobem bude postupovat, když nemůže stanovit adekvátní metodu, protože ten předmět neexistuje pro ní zatím. Čili se zdá, že tady na počátku je obtíž podobná třeba s tou noetikou, že jak jsme na to poukázali. Dobře, a ten problém jsme vyřešili tak, že jsme poukázali na širší kontext filozofické teologie. Totiž filozof, který se chce ujistit o existenci či případné neexistenci Boha, tak může čerpat svoji znalost o Bohu z nějaké extra filozofické oblasti, mimo filozofické oblasti. My jsme poukázali na to, že se filozof může orientovat podle nějaké náboženské tradice například. Jo? I když nevíme, zda Bůh existuje, tak ale víme, že lidé od nepaměti hovoří o Bohu. Že jsou tady určité filozofické a náboženské tradice, pro které ten termín Bůh je smysluplný. To znamená co? Že jestliže my žijeme v té kulturní oblasti křesťanské, tak pro křesťany Bůh je například nějaká všemohoucí, vševědoucí a tak dále bytost, stvořitel, a my si toto bereme jako východisko. Jo? A ptáme se,
to, co říkají například křesťané o Bohu, nebo někteří filozofové o Bohu, existuje tato skutečnost, nebo neexistuje tato skutečnost. Čili například to křesťanské pojetí Boha, jo, nebo to pojetí Boha v některých filozofických tradicích se pro nás stává hypotézou, kterou se snažíme ověřit. Jo. Čili to je my nebereme samozřejmě to křesťanství ve filozofii jako nějaký platný systém, z něhož bychom čerpali jistotu o boží existenci. To si bereme pouze jako orientační bod, ke kterému se budeme snažit důkazně směřovat. Dobře, tak o tom jsme hovořili v podstatě minule, to už dále nebudeme nějak rozebírat, a pak jsme ukázali, jak tato filozofická disciplína navazuje na ostatní teoretické filozofické disciplíny, že je provázána s logikou, noetikou, etikou, antropologií a tak dále. Dobře. A dneska tím bychom začali vlastně tu druhou přednášku. První bod by byla úvaha o důležitosti filozofické teologie. Jo? O důležitosti filozofické teologie. A po té důležitosti jsem přesvědčen já, jste přesvědčeni zřejmě také vy, ale jde o to nějakým způsobem vyargumentovat, že se jedná o skutečně důležitý předmět. Jakým způsobem by se dalo ukázat, že filozofická teologie je pro člověka nesmírně důležitým odvětvím filozofickým? Tu důležitost můžeme odečíst z toho, co člověk je. Jo, můžeme odečíst tu důležitost z toho, co člověk je. A přímo by se dalo říct z analýzy jeho poznávacích schopností. Z analýzy našich poznávacích schopností se dá ukázat, že filozofická teologie je nesmírně důležitá pro nás. Totiž viděli jsme minule, že filozofická teologie, když napíšu FT, se mimo jiné nazývá také v tradici speciální metafyzika. Je to takzvaná speciální metafyzika. Čili v té filozofické tradici se filozofická teologie počítá nebo řadí jako součást metafyziky. Jako součást metafyziky. Čili důležitost filozofické teologie bude stejná, a dokonce ještě větší, jako je důležitost metafyziky pro člověka. A proč je metafyzika důležitá pro člověka? Proto, že když se podíváme na lidskou bytost, tak zjistíme, že je nadaná poznání a že to pro nás není nic akcidentálního, ale skutečně nás to i ustavuje. To, že jsme bytosti nadané poznáním, to je pro nás konstitutivní v podstatě, jako pro lidské bytosti. Dobře, a náš rozum je poznávací schopnost, jo, je to poznávací schopnost, v latině by se řeklo, že je to určitá potencia cognoscitiva. Ta potencia v češtině by se řeklo, že je to schopnost. Jo? Je to poznávací schopnost. Dobře. A na rozdíl od našich smyslů, ten rozum nemá striktně řečeno žádný specifický předmět. Ten rozum nemá žádný specifický předmět. To znamená, když srovnáme ten rozum s našimi smysly, tak třeba například zrak je konstruován tak, že je zaměřen k té dimenzi skutečnosti viditelné, kterou nazýváme třeba, já nevím, barvy, jo, která zajišťuje viditelnost skutečnosti. Sluch, například náš sluch, je konstruován tak, že je zaměřen ke slyšitelné stránce skutečnosti, čili ke zvuku, jo, třeba zvuky a tak dále. Čili každý smysl má svůj specifický výsek, ve kterém operuje, jo, který poznává. Pro rozum toto neplatí. Proč? Protože rozum je svojí vlastní povahou zaměřen ke všemu, co existuje. Souhlasíte s tím, že lidský rozum je zaměřen svojí vlastní povahou ke všemu, co existuje. Čili člověk má potenci poznávací, díky které může poznat vše, co je. Filozoficky se toto označuje jako ens neboli soucno. Čili ten rozum je zaměřen ke soucnu.
Na to by se dala udělat možná celá přednáška. Jenom naznačím, proč tomu tak je. Jak je, jo, když se nás někdo zeptá, je to skutečně pravda tohleto. Vemte si, když malé dítě, jo, klade otázky, tak se ptá na co? Proč? Proč třeba? Proč? Čili příčinné souvislosti hledá, anebo co je to? Co je to? Je to tak, jo? Co je to? A vidíte, že když se ptá co, tak směřuje k čemu? K esenciálnímu určení skutečnosti. Je to směřuje k existenciálnímu aspektu skutečnosti. A tato otázka, základní, naprosto fundamentální otázka, která je spontánní pro lidskou inteligenci a která se projevuje v prvních fázích vývoje lidského myšlení, jo, už u malých dětí, musí být komponována z prvků, které jsou dále nedotazovatelné. Tyto prvky jsou dále nedotazovatelné. To znamená, že dítě se neptá, co je to co, nebo co je to je. Chápete? Proto dítě toto je známé. No, touto otázkou míří na osvětlení něčeho jiného, ale to dítě musí implicitně vidět, co to je co a co to je. Čili toto je co? Toto je soucno. Filozoficky soucno je jakési určení, které je tam determinace, je tam esenciální aspekt a je tam existenční aspekt. A vidíte, že ta otázka přesně kopíruje strukturu skutečnosti v jeho soucnosti. No. Čili tady se ukazuje, že rozum je zaměřen ke všemu, co nějakým způsobem je, co nějakým způsobem je. Čili je to obrovská otevřenost našeho rozumu ke všemu, co je. Dobře. A druhý důvod, který můžeme označit, který můžeme udat, který verifikuje to, co říkáme, spočívá v tom, že abychom mohli myslet, tak musíme myslet bezrozporně. To víme z noetiky. Abychom vůbec mohli myslet, tak musíme myslet bezrozporně. To znamená, že ten princip sporu, že jo, říká, že žádná věc nemůže být a nebýt mimo jiné, jo, ty formulace jsou různé, ale například žádná věc nemůže být a nebýt zároveň a ve stejném ohledu. To znamená, každá myslící bytost, si to malé dítě, v momentě, kdy začne přemýšlet, tak musí ve svém myšlení respektovat princip sporu. Ale to znamená co? Ten princip sporu je totiž založen v čem? V posledku. Ten je založen ve vztahu být, nebýt. Být, nebýt. Je to tak. Čili poslední fundament principu sporu je i v tom, co se nazývá, co se filozoficky nazývá i soucno ve svém vztahu k nejsoucnu. Soucno, nejsoucno. To znamená, že první úkon lidského rozumu už předpokládá znalost i soucna. Netematizovanou samozřejmě, implicitní, ale je to tam. Jo? Ten princip sporu, poslední fundament principu sporu, je zakořeněn v této dimenzi, v té ontologické dimenzi, ontologické v pravém smyslu slova. Dobře. Čili jestliže člověk je bytost nadaná rozumem, tak má schopnost a možnost poznat vše, co je. A v metafyzice ta potence, jo, potencia, to naše myšlení je receptivní, jo, čili to je v podstatě pasivní potence. My máme pasivní potenci poznat všechno. A ve filozofii, v metafyzice, se potence definuje co? Potence je vztah ke svému uskutečnění. Nic jiného to není. Potence je vztah ke svému uskutečnění. Jo. Je to vztah ke svému... Potence je vlastně transcendentální vztah. Jo. Je to vztah ke svému uskutečnění, jinak se to ani definovat nedá. Čili nějakým populárnějším způsobem řečeno to znamená, že potence je tíhnutím ke svému uskutečnění. Tíhnutím ke svému uskutečnění. To znamená, mimo jiné co? Že jestliže člověk
je díky svému rozumu nadán potencií, možností, schopností poznat vše, tak je v něm vrozená touha, tíhnutí k tomu poznat všechno. Jo. Proto Aristoteles na první věta metafyziky aristotelské, že každému člověku je vrozen, každý člověk touží od přirozenosti po poznání. A tím myslí ale po metafyzickém poznání, ne po matematice nebo po biologii. Jo. Čili každý člověk tím, čím je předurčen k filozofii a k metafyzice. Jo. A smysl té potence je, aby byla aktualizována. To je smysl potence. Jo. Čili tady vidíte důležitost metafyziky. Pokud nebudeme kultivovat metafyziku, pokud se nebudeme zabývat metafyzikou, tak zůstaneme v podstatě kognitivně nenaplnění. Jo. Čili nebudeme aktivovat nějakou zásadní schopnost, která je předurčena k té aktivaci prostřednictvím filozofie. Je. Dobře. A teďka, samozřejmě, jestliže lidský rozum je předurčen k poznání všeho toho, co je, a jestliže možná existuje Bůh, tak co? Tak pokud hypoteticky existuje Bůh, tak lidský rozum je mimo jiné předurčen k tomu poznat Boha, samozřejmě. Jo? Čili vidíte, že ten hypoteticky existující Bůh, pokud existuje, má velice důležitý význam pro lidskou bytost, protože může aktualizovat naši poznávací schopnost. Dobře, z tohoto hlediska tady můžeme říci, že filozofická teologie má význam pro teoretický život člověka. Jo. Ano? Z čeho bude to všechno, co je? No takhle, dalo by se říct, kdybychom to potom v metafyzice chtěli nějakým způsobem odůvodnit, jo, tak by se poukázalo na to, že na úrovni našeho rozumového života disponujeme pojmem jsoucna. Jo? A dokázalo by se, že pojem jsoucna je nutně objektivní. Jo, je nutně objektivní. Objektivita pojmu jsoucna se dá prokázat tak, že přes princip sporu, jo? Čili princip sporu je objektivní. Jestliže princip sporu je objektivní, tak je objektivní i pojem jsoucna. Proč? Protože princip sporu je založen v pojmu jsoucna. Je to tak. Čili jestliže my disponujeme pojmem jsoucna a pojem jsoucna, pojem je co? Pojem je to, skrze co poznáváme něco. To je to signum quo. Je to, skrze co poznáváme něco. Jo? Čili skrze pojem jsoucna můžeme poznat všechno. Ale můžeme poznat všechno. Vemte si, že to je pouhá možnost. Protože... Já se tam, ale jestli nejsou nějaký jsoucna, tak já nebudu poznat... Nejsou, nemohou být, protože základní podmínka existence zase nějakého hypoteticky absolutně neznámého jsoucna je, že je něčím určitým a že je. A z tohoto úhlu už spadají do kognitivního horizontu mého rozumu. Tak, ale já to jenom, že já tě poznám jenom abstrakt, vím, že jako jsou, tomu, ano. Ale nikdy se tím jako nedostanu, že poznám. To je potom otázka, ano jo. Tohle, no, tady je třeba rozlišovat potom ještě dvě věci v této souvislosti. Totiž, my jsme schopni poznat všechno extenzivně, ale tam nemáme žádné omezení našeho rozumu, jo, protože skutečně do toho kognitivního horizontu našeho rozumu, díky pojmu jsoucna, spadá absolutně všechno, jo. Ale samozřejmě, že z té stránky intenzivní, to znamená, z hlediska průniku do hloubky těch skutečností, tak tam je obrovský rozdíl, jestli poznávám to, co mohu empiricky konstatovat, analyzovat přímo a tak dále. Tam ten průnik může být mnohem hlubší, než u skutečností, které leží za horizontem mého smyslového poznání, které jsou pro mě přímo nepřístupné. Jo, tak samozřejmě tam ten průnik, kognitivní průnik do té skutečnosti je mnohem, řekněme, omezenější. Zase by se muselo vyjasnit, co se myslí poznat všechny esence, protože zase se dá prokázat. I nějak, že jo, jenom prostě
Pozitivně, jo, jestli pozitivně. V podstatě jo, protože zase existují metody v rámci metafyziky a uvidíme při dokazování boží existence a pak se budeme ptát, dobře, je to skutečnost, která je pro nás přímo nepřístupná, která je naprosto vzdálená našim evidentním poznatkům a jsme schopni pozitivně o této skutečnosti něco vypovídat, pak se zase musí přes princip sporu ukázat, ano, kdybychom o této nám doposud naprosto neznámé skutečnosti nebyli schopni vypovídat něco pozitivně, tak by to bylo rozpor. Jo, čili pak jde o to zvolit adekvátní... Jo, no jasně, ale... Jo, jako... neexistuje v podstatě žádná skutečnost, u které bychom se museli omezit na pouhou konstataci toho, že je něčím určitým a toho, že je a konec. Ne. Existují metody, které mohou jít dále a nějakým způsobem zpřesnit, co ta skutečnost je, jo. Není tam tak ještě rozpor mezi tím, co já teď hned, ano. A mezi tím, co lidi všichni povídají. Když říkáte, můžeme poznat, tak já bych to bral spíš tedy na listo. Jednak takhle by se to, anebo principiálně teda, jo? Že tu schopnost teda mám, ale nejsem třeba, já tu schopnost mám samozřejmě, to je totiž paradox našeho lidského života, že my máme větší schopnosti, než jsme schopni během naší krátké existence aktualizovat. Jo, jo, to je to právě... No ale kdy jenom, že bude trvat, že bude krátká existence, kdy neskončí, že? Přesně, jo. A jestli teda opravdu je tam ta potence jako na všechny, že? Prostě... Je, určitě, jo. Tím pádem se i musela jako dělat. No, takhle, pokud tam je ta potence, tak jejich smysl je v aktualizaci, jo. Čili člověk je přirozeně předurčen svojí přirozeností k tomu, aby ta potence byla aktualizována. Samozřejmě, jestliže nejsem schopen v období mého života je aktualizovat, tak tady visí otazník nad tím, pokračuje existence po moje existence lidská, jo, za hranicí smrti. Což by potom ale znamenalo, že za hranicí smrti jsem schopen mnohem dokonaleji poznávat, mnohem lépe, čili aktualizovat tu potenci. No a potom, ale to už je potom věc teologická, že jo, takzvané obedienciální potence. Okay. Obedienciální, takzvaná obedienciální potence. Poslušnostní potence, no to znamená, že jo, ono se dá dokázat filozoficky, že posledním smyslem lidského života je Bůh. No, to jsme někde na začátku filozofické teologie a tohle je někde závěr, jo. Ale dá se to skutečně dokázat, že smyslem lidské existence je kognitivně volitivní kontakt s absolutem. Kognitivně volitivní kontakt s absolutem. Dobře, ale pozor, že jo, samozřejmě zase tady to potom souvisí s křesťanstvím, které říká, ano, ale ten kognitivně volitivní kontakt s absolutem není pouze přirozený, to znamená, že my nemáme přirozené právo na to poznávat Boha určitým způsobem. Jo. Čili tady jde o to, je otázka milosti potom. Jo. A to se dostáváme úplně jinak. Ale taky já se na to potom, až budeme mít jako rozpracované to téma trošku podrobněji, tak jako se k tomu asi vrátíme. Jo. Dobře, čili pro ten teoretický život je to důležité, pro ten praktický, jo, pro praktický, samozřejmě také, jo. Z jakého důvodu? Totiž, jestliže se nám podaří nahlédnout čistě teoreticky, že existuje Bůh, tak to nemůže nemít, de jure, jo, to nemůže nemít dopad na náš praktický život. Proč? Protože, já nevím, platí to, co říká Dostojevský, který říká, není-li Bůh, všechno je dovoleno. Platí to? Zdá se, že jo. Není-li Bůh, všechno je dovoleno. Tady se ukazuje, že pokud existuje Bůh, a samozřejmě ten pojem Boha musí mít naprosto jasný obsah také, jo? Ne jakýkoliv Bůh, ale Bůh jako osoba, stvořitel a tak dále. Tak mravní zákon není čistě pozitivní.
je garantován, pokud existuje Bůh neboli absolutno, tak ten mravní zákon, zdá se, je také absolutní a je nepřekročitelný. Je legitimně nepřekročitelný. Jo? Pokud absolutno neexistuje, tak mravní zákon není absolutní. A zase na tuhle otázku bychom měli potom narazit později a skutečně dokazovat, že to tak je. Jo? Čili zdá se, že je tady jakási vazba teoretického přesvědčení o existenci Boha na jedné straně a určitého modelu chování na straně druhé. No, jestliže budu přesvědčený ateista a budu chtít být konsekventní v mém životě, tak asi budu žít trošku jiným způsobem, než přesvědčený teista, který zase se svého přesvědčení vyvodí určité důsledky. Dobře, potom za třetí, samozřejmě pro věřícího člověka, pro křesťana konkrétně tady, filozofická teologie má velký význam. Proč? Protože pokud se podaří filozoficky dokázat, že Bůh neexistuje, třeba se nám podaří filozoficky dokázat, že Bůh neexistuje. Pokud Bůh neexistuje, tak co? Okamžitá implikace je, že jakékoliv takzvaně nadpřirozené zjevení je nesmyslné, protože pokud neexistuje Bůh, no tak to, co není, tak se nebude zjevovat a nemůže se zjevovat. Pokud by se náhodou podařilo prokázat teoreticky, že Bůh existuje a nezvratně, pak z toho plyne co? Pak z toho plyne možnost nadpřirozeného zjevení, smysluplnost nadpřirozeného zjevení a dokonce třeba i určitá pravděpodobnost. Jo. Tady by se potom ukázalo, že dejme tomu křesťanská víra při pozitivním řešení problému Boha v rámci filozofické teologie není zcela absurdní, ale má i svým způsobem také jištěna ve své smyslu plnosti, ale spolu. Jo. Dobře. To nejde. Dalo by se filozoficky prokázat, že pokud se něco chceme dozvědět o té bytosti něco více, tak je to odkázáno na jeho aktivitu a na jeho zjevení. Jo? Ale nemůžeme dokázat, že... Jo? Když jste říkali, že jste dokázali jeho láska, a zde láska se to nechále. No, ne, takhle, v neoplatonském smyslu by se dalo, jo? Na základě principu bonum est diffusivum sui, jo? Čili to, co je dobré, tak metafyzicky se snaží komunikovat se navenek, jo. Ale zase v rámci křesťanského učení, jestliže Bůh je jeden a trojí a jestliže v Bohu je nějaké společenství osob, tak tam ta komunikace dobrá probíhá na té imanentní úrovni Boha a neplyne z toho potřeba sdílet se v uvozovkách mimo sebe. Protože ta difuzivita dobra už se uplatňuje v rámci samotné božské bytosti. Už to v tom novoplatonském smyslu, kde Bůh je myšlen jako v uvozovkách jedna osoba, tak tamto dobro jakoby musí překypovat v uvozovkách zase mimo Boha. Jo? Ale pokud je Bůh koncipován křesťansky jako komunita osob, tak tam už dochází k jakési vzájemné výměně a není třeba, jo, to sdělování se nutně metafyzicky aplikovat na mimo božské oblasti. Jo? Dobře, ale to jsou jako věci, které potom musí být jištěny všechny argumentačně, jo. A dokud se nedostaneme jakoby teoreticky na určitou úroveň, tak to všechno zní dost nevěrohodně, jo. Dobře. A než přistoupíme k té problematice dokazování Boží existence, tak zase zvolme klasický postup a ptejme se na to, zda ten termín Bůh, který je v našem jazyce, že jo, a hovoříme o Bohu, má nějaký význam a smysl. Jo? Čili takzvaná nominální hodnota termínu Bůh. Nebo malý Bůh třeba. Dobře. Čili tento termín, toto slovo v našem jazyce se vyskytuje, samozřejmě. Jaká je jeho hodnota? Nominální. Jo? Čili pro řadu lidí ten termín Bůh
je v podstatě bezobsažný a používají ho pouze k určitým zvoláním. Jo. Můj bože, jsem to nechal doma. A to je jediná funkce slova Bůh pro řadu lidí je pouze tato. Jo. Čili má čistě evokativní hodnotu. Ale když se hovoří o nominální hodnotě, nebo třeba v logice o nominální definici, tak se dají rozlišovat dva aspekty. Třeba 2.1, takzvaná etymologická definice slova Bůh, jo, neboli etymologie, to patří k nominální hodnotě toho termínu, etymologie. Etymologie slova Bůh. V češtině to slovo Bůh, jo, to slovo Bůh, když se podíváte do etymologického slovníku, tak tam, jo, některá slova, tam vám napíše ten autor, že to jsou dohady, domněnky a přesně se neví, odkud to etymologicky deriguje, ale v případě teda slova Bůh tam panuje jistota, že poslední kořen, námi tedy zachytitelný, že jo, sahá až do sanskritu, jo, do sanskritu a ten termín tam je uváděn jako bhaga, z toho je to české Bůh, jo. A v tom etymologickém slovníku stojí, že ten kos, to je nějaký, já neumím sanskrit, jo, takže to je nějaký slovní kořen, bhaga, a který prý se vztahoval na označení božské oblasti, jo, v tom staroindickém jazyce, na označení božské oblasti a znamená štědrý dávající. No, v té staroindičtině ten termín bhaga se pojí s těmi významy štědrý a dávající. Čili i ten český Bůh, který odtamtud pochází, by naznačoval něco štědrého, něco dávajícího. Co se týče latinské například, latinské terminologie, tak v latině, jo, Bůh se řekne Deus. A zase ten latinský etymologický slovník říká, že taky to pochází teda z té staroindičtiny. A tam ten kořen by byl ale zase jiný, asi div, jo, div, což v té latině by byl splendor, záře, jo, záře. A z toho je adjektivum devas, to je luminosus, čili světelný, jo. Devas. A z toho vidíte, že Deus, devas, jo. Nebo Theos, i řecky Theos, je taky z toho devas, patrně, jo. Čili tady to zase označuje nějakou skutečnost, která je světelná, jasná, jo. Je to spojeno se světlem. Tak to je ta etymologie třeba těchto termínů. Dobře. Prosím, to jsem se nedíval do etymologického slovníku německého, bych chtěl, ten nemám, jo? To je německý, anglický termín, to je přesně. No. Možná, že by to mohlo být, jo? A potom by se muselo, pokud tam je ta souvislost mezi God a Good, jo? Tak by se muselo hledat... Já si myslím, že Good spíše pochází o tom... Myslíte? Těžko říct, jo? Protože jestliže, jako v češtině, znamená... Štědrý, dobrý a taky ten etymologický slovník, já jsem to nějak hledal, protože mám z toho kopii, fotokopii a tam to souvisí třeba i s termíny zboží, zbožný, zboží, jo, čili něco, co má jakousi hodnotu, dobrou hodnotu by se dalo říct, jo, tam všechno je. To je ten etymologický slovník, jsem s toho fotil někde, ten Machek to napsal, v roce 68 Akademia, možná, že teďka existují čerstvější slovníky etymologické, a tohle se nevím, že? Dobře, no. V té němčině, jestli máte možnost nahlédnout do etymologického slovníku v němčině, tak by to bylo zajímavé. Hmm.
nakonec to asi půjde taky o té staroněčtiny, třeba bude mít, jo, protože indogermánské jazyk. Dobře. Bylo tam Haga, bylo tady tam třeba taky, no. Třeba taky. No. Dobře. To je vlastně ruština Boga, ta ještě blíž. Bog? No, vlastně jo. To je pravda. Bog. Přesně. Dobře. Kdo? Jako kdo? Google asi. No. Možná, no. No tak jako tam dál se to nedá mapovat, jo? Protože i tohle třeba deriuje z nějakých předcházejících stádií jazykových, které pro nás v dnešní době jsou nedostupné. Znamená, že veškeré poznání to asi no, tak ta indická, že jo, indická filozofie je starší než řecká, jo? Ale tam je zase problém, že ta řecká filozofie je natolik rozdílná, nebo řecké myšlení je natolik rozdílné, než to indické, tam není žádný hladký přechod. Že? Jo, třeba, když si vezmete dějiny filozofie od Hegla, který hodnotí orientální filozofii a řeckou, tam velice jasně třeba ukazuje, že to myšlení orientální nemá v podstatě naprosto nic společného s řeckým myšlením, že je to specifikum toho západního ducha, je tak vyhraněné, jo, že ten orient vůbec nemá šanci proti západní moudrosti. Dneska to je naopak, že zase. Ale, jo, čili, že tam nebyl vývoj od orientu, jo, z orientálního myšlení do toho západního, že ta kolébka řeckého myšlení není v orientě, ale opravdu skutečně v tom Řecku, jo. Když zase jsou historikové, kteří říkají, že některé aspekty řecké filozofie, a to je taky pravda, ten skepticismus třeba, že pochází z toho orientálního myšlení, to je pravda. Ale ty koncepce, ty skutečně propracované koncepce od Sokrata nebo i těch předsokratiků třeba, jo, něco specificky řecké. Ještě je to vždy stalo za úvahu čínská kultura, dělová, která kultura tam. Jako se týče třeba této otázky, jo, taky, no, taky asi. Jasně, to jsem nevěděl. Tak jako studie asi na to taky určitě ty studie, jo. Jestli to chcete prostudovat, tak příště můžete mít nějaký expoze tady. Dobře, a jenom ještě k té, té nominální hodnotě termínu. Vedle té etymologie se používá takzvaná uzuální hodnota. Uzuální hodnota je něco jiného než etymologická hodnota termínu, protože uzuální hodnota, to je z toho latinského usus, což znamená užití, že jo, užívání, užití. Tak uzuální hodnota je nějakého termínu, je ta hodnota, kterou mu dávají současní mluvčí. Jo, současní mluvčí. To znamená, v případě termínu Bůh nebo slova Bůh, jeho uzuální hodnota je ta, kterou mu dává současný český mluvčí. Jo, současný český mluvčí. Takže když bychom udělali anketu teďka na ulici tady v Praze a kladli otázku, tak co pro vás znamená slovo Bůh? Jo? Co pro vás znamená slovo Bůh? Co označujeme tím slovem Bůh? Jo? Tak patrně, jo, někdo by řekl nic, dejte mi pokoj, ale nejširší škála odpovědí by spadala asi kam? Ti lidé by zřejmě odpovídali tak, že by charakterizovali ten význam slova v souladu s tou křesťanskou tradicí zřejmě. Jo? Tam, jo, když to je nevěřící člověk, tak řekne, no tak Bohem se asi myslí, co? Nějaká nadsvětná bytost, všemohoucí a vševědoucí, a je to stvořitel. Jo? Tak, čili to patří k té uzuální hodnotě, že je to třeba stvořitel v té naší kulturní oblasti. Lidé tím myslí nějakého stvořitele, nezávisle na tom, zda v něj věří nebo nevěří. Jo. Stvořitel, všemocná bytost, všemohoucí, jo, všemohoucí, prozřetelnost například, tak dále. Jo. Někdo by třeba řekl, ne, je to třeba vesmírná energie. Taky patří k uzuální hodnotě termínu. Někdo řekne, je to vesmírná energie nějaká,
je to imanentní princip, který determinuje náš vesmír a tak dále. Jo? Čili to nemusí být samozřejmě ta uzuální hodnota inspirována pouze křesťanskou vírou. Jo? Dobře. Takže to by bylo k té nominální hodnotě termínu. No a teďka bychom měli přejít k vlastní problematice dokazování Boha. Jo? Vlastní problematika dokazování Boha. A tady pro takový jakoby přehlednější postup bychom vyšli z toho, že bychom formulovali určitou hypotézu, jo, kterou budeme analyzovat postupně. Totiž, jo, čili nazvíme to, že to je formulace, čili to hlavní téma, kterým se teďka budeme zabývat, je dokazování Boží existence. Jo, dokazování Boží existence. A formulujeme tu hypotézu existence Boha, protože my nevíme, zda existuje Bůh. Jo? Nevíme, zda existuje Bůh. A ta hypotéza by vyzněla takto. Je-li Bůh, pak je jeho existence zřejmá nebo evidentní sama v sobě. Jo? Já to napíšu. Pak je jeho existence evidentní sama v sobě, to je důležité, jeho existence evidentní sama v sobě, si vysvětlím, ale ne pro nás, není evidentní pro nás, jo, ale ne pro nás. Proto je třeba, jo, třeba střední, proto je třeba jí dokázat. A to ne důkazem a priori, nýbrž důkazem a posteriori. No. Takže je-li Bůh, pak je jeho existence evidentní sama v sobě, ale ne pro nás. Proto je třeba jí dokázat, a to ne důkazem a priori, nýbrž důkazem a posteriori. Dobře, takže ta teze má 1, 2, 3, 4, 5 částí. Jo? Pojďme se vyjádřit té jedničce, jo? Co to vlastně znamená. Jo? Že je-li Bůh, a to je všechno hypotetické, samozřejmě, jo? To je všechno hypotetické. Ano. Důkaz a priori a priori. Dostaneme se k tomu, jo? Protože musíme analyzovat všechny ty části, jo? Dostaneme se určitě k tomu. Čili nejprve k té jedničce, jo? Že pokud Bůh existuje hypoteticky, tak jeho existence je evidentní sama v sobě, jo? V latině se říká, že deum esse est notum per se. Deum esse est notum per se. To, že Bůh je zřejmé samo v sobě. To je zvláštní teze, co? To, že Bůh je, tak to je zřejmé samo v sobě. Ale ne pro nás, pozor, ale ne pro nás. Ale samo v sobě je to zřejmé. A co se tím myslí? Tato hypotéza má smysl pouze v naší kulturní oblasti. Má smysl pouze v naší, když toto tvrdíme, tak to má smysl pouze v naší kulturní oblasti. A naše kulturní oblast je jaká? Je Řecko, Židovsko, křesťanská. Naše kulturní oblast, to jsou nejsilnější kulturní, řekněme, kulturoproduktivní, se řeklo, prvky, jo. Ta evropská kultura, nebo angloevropská kultura, je ve svých samotných základech ovlivněna řeckým myšlením, židovským myšlením a křesťanským myšlením, jo. Dobře. A pro všechny tyto tři tradice kulturní, jo, řeckou, no tak ještě tam je římská třeba pro právo, dejme tomu, ale pro problém existence Boha, jo, je to řecká, židovská, křesťanská.
pro všechny tři, tyto tři tradice, jako tato tradice myslí Boha. Myslí ho jako bytost, která nevzniká ani nezaniká. Samozřejmě tady pomineme, já nevím, tu hesiodovskou genezi bohů, jo, ale pro ty vypracované například řecké koncepce od Sokrata, Platona, Aristotela, Plotina, tak pro starozákonní, tady je starý židovská tradice, tady budeme brát starozákonní tradice a křesťanská tradice je novozákonní tradice. Jak pro klasickou řeckou filozofii, tak pro starý zákon, tak pro nový zákon, Bůh je bytost, která nevzniká ani nezaniká. Nevzniká ani, nemá ani počátek, v tomto smyslu nemá ani počátek, ani konec. Jo? Nemá ani počátek, ani konec. Nevzniká ani nezaniká. To znamená, když nevzniká ani nezaniká, znamená co? Že svět, v této tradici svět není Bůh. Proč? Protože svět podléhá změnám, vzniká i zaniká. I pro nás, pro naše současné vědomí, svět vznikl a možná taky zanikne. Kdežto v této tradici ten hypoteticky existující Bůh je myšlen jako bytost, která ani nezaniká, ani nevzniká. Dobře, čili z toho plyne samozřejmě v této tradici neidentita Boha a světa, protože mají kontrární charakteristiky. Dobře. Co se týče té starozákonní koncepce Boha, tak ta starozákonní koncepce Boha ovlivnila západní filozofické... Bohužel krátká pauza. Výměna kazety.